Vítězství určitě potěší. Myslím si, že tam byly některé individuální výkony, které byly hodně dobrý. Sunny, Marek Slunečko, ten si myslím, že podal velice slušný výkon. Stejně tak Tomáš Pomykálek. V druhém poločase se k ním přidal Saša Novák. A nerad bych zapomenul i na Míru Follera, který sice nebyl možná tak vidět jakoby na první pohled, ale odvedl spoustu dobré práce pro družstvo v obraně Pastyříka a i s ohledem na to, že se teď vrátil do sestavy po další nemoci, tak ten jeho výkon je o to cennější. Za poslední čtvrtinu bychom se možná mohli trošku i stydět, jo, když to přeženu. Já nevím, jestli jsme dali 10 bodů, možná ani to ne. Určitě jako v obraně taky spoustu chyb. Ale bylo tam několik faktorů, který můžeme brát z části jako mluvu. Přece jenom už jsme si byli jistí tím vítězstvím a trošku jsme polevili, což by se nemělo stávat, ale je to fakt. A potom došlo k prostřídání hráčů, který nebyli úplně v té základní rotaci ze začátku. Takže možná taková lehčí nerozehranost, to bych viděl jako taky dva hlavní důvody. Ale naprosto souhlasím s tím, že by se tohle nemělo stávat. Měli bychom být schopni to utkání dohrát a divákům předvádět ten pěkný basketbal celou dobu a ne potom na konci trošku tomu dát takový nepříjemný ocas. Trošku mě zaskočili tou zónou, to jsem nečekal jak od Liberce, tak od trenéra Mounickýho. Rozhodně jsem překvapený na to, že opravdu tam hrajou s hodně mladýma hráčema, tak myslím si, že podali dobrý výkon. Jako samozřejmě fyzicky nemůžou konkurovat, ale myslím si, že odvedli fakt dobrý výkon. My se snažíme soustředit hlavně na naši hru, protože víme, že když hrajeme to, co trénujeme, to, v čem jsme silní a my víme, v čem jsme silní, tak potom to není ani tak otázka soupeře, jako otázka našeho výkonu. No, tak bylo to pro mě taky jiný, no. Je to prostě úplně jiný hrát tady před těma divákama, který byly vždycky super a před těma lidma, co tady se kolem toho basketu pohybujou, ať to jsou trenéři, nějaký manažeři, ať už to jsou prostě mý kámoši tady z týmu. Prostě hrát tady proti ním před těma divákama v jiném dresu je rozhodně prostě pro mě, bylo to složitý, ale prostě já nevím. Zase, bylo to zase o tom, že jsem se do toho trošku snáčoval a chtěl jsem prostě o to víc vyhrát. Je tam konkurence, je tam hodně známých kluků, určitě každý, kdo by nechtěl, je to moje rodné město, určitě každý se chce proti ním vytáhnout, takže byl jsem hodně namotivovaný, no. Jsem v Liberci s Kubou Hojdanem na pokoji a tak jsme se už 14 dní před zápasem a pořád jsme se dávali furt do těla, že prostě kdo vyhraje a tak. Ona ocení každý vítězství a přece jenom tím, že v tom basketbolu už je dlouhou dobu, tak si dokáže na té hře možná všimnout věcí, které si řeknu průměrný divák nevšimne a ty ocení, i když samozřejmě na druhou stranu je velice kritická. Kolikrát mi v průběhu toho utkání jako ukazovala, že ten náš výkon není úplně optimální, což jsme oba dva viděli, já jako trenér a ona jako člověk, který i přesto, že neví, co trénujeme, co hrajeme, tak to dokáže na tom hřišti poznat. Ale dojížděl jsem bohužel až po utkání, ale byl jsem tam na tu společnou oslavu s týmem, která nebyla nějak, myslím, divoká, ale bylo to příjemné posezení po tom náročném turnaji pro to družstvo a potom spolu jsme se od té doby vlastně neviděli, až dnes zase, takže dneska po utkání si asi na chvíli sedneme a uděláme si takový klidnější večer a jo, vydáme se jednou za 14 dní, takže v tomhle směru si to dneska trošku užijeme.